Marvel je obří kolos, který produkuje ročně 700 filmů, 350 seriálů, 70 vánočních speciálů a k tomu ještě 30 sraček pro sedmileté děti. Ale ne, myslel jsem tohle. Prostě si jen kupte lístek do kina, předražený popcorn, Disney Plus a držte hubu vy, konzumenti dementní. Ovšem s tím, kolik toho Kevin Feige s Mickey Mousem produkují, bylo jasné, že jim dřív nebo později musí dojít herci. No a co si budem, ne každý je dostatečně dobrý pro Marvel. But something is wrong with my son. A ne každý se nechá tak snadno zaprodat. Jako třeba ty, že? Kterýmu každý video sponzoruje Kinobox. Zaprodanec jeden. I tohle video je sponzorovaný Kinoboxem. Hruza. Takže dříve nebo později se muselo začít dít, že se ti stejní herci objeví ve více rolích v rámci MCU. Pojďme se teda podívat, kdy a kolikrát se to stalo a možná vás to i překvapí. No a možná taky ne, protože to vidíte asi v názvu videa na náhledovce, ale... To nevadí. Ovšem před začátkem videa si musíme dát pár základních pravidel, aby jsme se vyhnuli dementním komentářům. Což je sice asi marný boj, ale dokud budu živ, tak to nevzdám. Nepočítáme samozřejmě lidi hrající CGI postavy, kaskadéry, kamea, jiné verze z mnoho vesmíru, anebo postavy, co hráli v Netflix zrušených seriálech, které už nejsou kanon, nebo v jiných seriálech. Chápeme se? Super, tak teď pojďme na to. Numero uno, reverse karta. Benedict Cumberbatch, ten si zahrál jak Doktora Strange, tak i záporáka Dormammu. To je strašně bizarní hrát několik postav v jednom projektu. Jo, že jo. Kde jsem to byl? Je pravda, že tady to ale asi nebylo kvůli nedostatku herců, ale byl to spíš záměr, protože Benedict měl obří praxi z motion capture díky Šmakovi. Can stop me! I'm sorry. Numer 2! Damien Poirier. Sorry za znásilnění jména, ale tento chlapík si zahrál Thanose. Teď si možná říkáte, brr, zpomal, nejsem idiot, moc dobře vím, že Thanose hrál Josh Brolin. Jenomže při první potitulkové scéně z Avengers hrál Thanose právě Damien. Vracím slovo zpátky do studia. Jenže pak ho vyžoupli někým, kdo umí hrát, taková drzost, ale jako cenu útěchy ho nechali bojovat se Scarlett Johansson. Což ruku na srdce, kdo by to neupřednostnil před tím hrát Thanose. Numero 3. Gemma Chan. Ti, co z vás nezapomněli na existenci Eternalsí, určitě pamatují jako Cersei. Ne, tuhle Cersei ne, tuhle. Ale už předtím si Gemma Chan zahrála v jednom ze zapomenutelných MCU filmů, a to samozřejmě v Captain Marvel. Prý to byla postava jménem Minerva, ale upřímně... Nějaká modrá holka, vůbec netuším. Ani mě to nic neříká, to na to právě teďka koukám. Viděl jsem ten film vůbec někdy? No co si budeme, některé tyhle filmy jsou prostě jako traumatické vzpomínky z dětství. Radši je z mozku vytěsníme. Numero 4. Musím pochválit svou francouzštinu, už mluvím skoro jako rodilý mluvčí. Judy Greer, talentovaná herečka, která hrála Scottovu ženu, ale bohužel jí vyšoupli z Endgame a třetího Ant-mana. Ale aspoň James Gunn se nad ní smiloval a dal jí roli do třetích strážců, kde si namluvila prase. No, myslím si, že po tomhle se Judy jen tak k Marvelu asi nebude chtít vrátit. I když peníze na druhé straně, uvidíme. Kenneth Choi je buď známý jako válečný hrdina, který byl s kapitánem a Buckym v jednotce za druhé světové války, anebo je to ředitel Petra Parkera. Co je podle vás lepší role? Napište mi vašeho favorita dole do komentářů a důvody, proč právě on. Co blbneš, můžeš s tím prosím tě přestat a kazit mi to? Jo, sorry no. Jenže s tímhle konkrétním zopakováním si role v Marvelu počítali a tak můžeme vidět, jak ředitel má fotku svého dědečka jako veterána z války, což je samozřejmě ta postava z prvního Avengera. Přesně tak, ředitel Morita je vnuk Jima Morita z Kapovy jednotky. To je opravdu silné provázání. Číslo 6? Nemám tu borovičku, kurva! Laura Haddock, tu můžeme znát buď jako Star-Lordovu mámu, anebo jako ženu, která prý údajně připravila kapitána Ameriku o panictví. Co je lepší? A i když určitě na internetu existuje nějaká dementní posraná teorie, tak ne. Tyhle dvě postavy nejsou příbuzný, ani to není jedna ta samá postava a tak dále. Ale James Gunn v rozhovoru řekl, že by to mohla být jedna ta samá postava. Vysvětli tohle. Byl to vtip, dobře? Chápeme se? Máš pravdu. A navíc by to nedávalo podle časových linek vůbec žádný smysl. A Marvel má tyhle věci vždycky skvěle podchycený, že jo? No... že jo? Number 7. Linda Cardellini.
známá také jako Velma, nebo žena, která ze mě udělala muže, a.k.a. sexy Velma. No jo, krásný vzpomínky. Každopádně tahle žena si zahrála jak Hokajovu ženu, tak i Rocketovu ženu, teda Vidru, prostě Lailu ve Strážcích galaxie 3. No jak by řekli fanoušci anime, je to prostě ultimátní waifu. Asi k tomu není třeba nic víc dodávat, krom toho, že určitě nějaký incel na internetu zase vymyslel další šílenou teorii, jak Laila je převtělená potom do Hokajovy ženy nebo něco takového. Jako, kdo tohle vymýšlí? Pokud to vymýšlíte vy, tak s tím přestaňte, dejte si dvě facky a běžte se projít na vzduch. Nenervěsím. Michelle Yeoh, jen tahle žena je schopná hrát v jednom z nejlepších filmů, co jsem kdy v životě viděl. A v jednom z nejhorších seriálů, co jsem kdy viděl. A to během jednoho roku. No a krom toho to dokonce i dvakrát zvládla v Marvelu. Jednou si zahrála jednu z velitelek plenitelů ve Strážcích galaxie 2 a podruhé to byla tetka Shang-Chiho, která na něj čekala v Talo, magickém místě. Kde aspoň mohla předvést své kung fu? Hej, klidni to zase, jo? A taky díky téhle roli mohla vzdát hold svému předchozímu filmu Tygr a drak, což je vynikající film a pokud jste ho neviděli, tak si ho určitě dožeňte. No dobrý, ale nechceš to už taky trochu popohnat? No jo, furt, už spěchám. Numer 9. Michaela Hoover, ta si zahrála sexy zajíčka v prvních Strážcích galaxie a ne tak sexy zajíce ve třetích Strážcích. No, Merodeka. Seth Green, ten si zahrál náhodného fanouška Ironmana v Ironmanovi dvojce, ale také hraje vždycky Howard Ducka, kde dělá různé kamea. No, při nejlepším jsou jeho kamea příjemnější jak ten film, ze kterého mám ještě teďka noční můry. Náhodou ta scéna, kde Lea Thompson téměř prcá s kačerem, je docela dost fajn. Tak a dost, to nemyslíš vážně, vypadni, dělej. Okej. Sráč jeden, tohle byla už fakt poslední kapka, stejně jako tohle byla poslední dvojrole v MCU. Teda když třeba nepočítáme samozřejmě kamea Stena Leeho nebo Nathana Filiona, Paula Bettanyho jako Visiona Jarvise nebo Stephena Blackharta hrající dvě role ze Strážců galaxie, na který si upřímně už ani James Gunn nevzpomene. No a kdybychom k tomu započítali MCU seriály třeba od Netflixu, který už nejsou kánon, Agenty Shieldu, anebo třeba předchozí Marvel filmy, které nejsou v rámci MCU, no tak bychom tu mohli být až do večera. Teda pokud samozřejmě tohle video nesledujete večer, ale... To v tom případě všechno v pohodě. Dejte mi vědět, kterého z těchto herců nebo hereček jste nejradši viděli v dvojroli a u kterých vás to nejvíc překvapilo a doteď jste si nikdy nevšimli, že v MCU dvakrát v různých rolích. Za mě je to jinak vše. Koukněte samozřejmě na Kinobox, kde si můžete přečíst nějaký články, nebo se podívat na nějaký recenze, najít si tam, kdo v jakém filmu hrál, případně se prokliknout přímo na ten film skrze odkaz. Je to super vlastnost, kterou velice často používám. No a nakonec děkuju všem úžasným členům na YouTube i na Hero Hero, kteří podporují tento kanál finančně a díky nim můžu ztrácet čas nad editací těchto videí, která nikoho nezajímá, ale snad se to někomu z vás líbí, aspoň minule byly super dojmy v komentářích, tak doufám, že se případně zase ozvete. Díky moc za sledování a vidíme se u nějakého dalšího videa. Zdarec!